Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude další komentovaný replay, tentokrát to bude se strojem EV4202. Ti, co chodí ke mně na stream, mimochodem v, od, v popisu videa odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, twitch.tv lomenoxerogaveasus. Pro ty, co chodí ke mně na stream, tak pravděpodobně víte, že tento stroj nazývám také jako hashfavo, a to právě díky jeho prémiové munici. Tento stroj spolu jako třeba Centurion 7.1 anebo Hvězda smrti mají prémiovou munici jako heše, což jsou vlastně hečka, který mají hodně vysokou průbojnost, 210 mm a nádhernou alfu. V případě tohoto stroje to je, myslím, 440, ale teďka možná kecam, nejsem si úplně jistý. Na Centa 7.1 i na, tenhle tank jde namontovat taky dílo, který má normálně hity s 300 mm a sníženou alfou, myslím si, že na 290 nebo něco takového, ale cent i tyhle ty tanky jsou dělané od těch hešů a proto o, já jsem to viděl, jsem zkoušel na té desíce, ale není to prostě taková sranda. O, vlastně tahle ta bitva bude v podstatě jenom o těch heších. O, v této bitvě by se vám chtěl ukázat správný použití hešů, a jak vlastně hrozně jednoduše se dá díky hashům nafarmit i hodně pěkný damage. Nacházíme se na mapě pouštní písky, v desítkovém matchmakingu, samozřejmě čtyři desítky na každý straně. V našem týmu jsem v podstatě jenom já a devítkový bat, tanky, které jsou schopny jet tady na tu stranu té mapy, na tu, na tu, poušť. Tady se objevil nepřátelský baťák, který mě spotl, ale on tam měl jenom na aktivní spot a zase odjíždí, takže já ho nebudu nikde hantit, protože mají tři TDčka a opravdu nechci dostat hned na začátku bitvy takhle se sekáno. Tadyhle bohužel hnedka bude první hodně smolná rána, rána do boku Aliena, která dá za nula. Trvil jsem pás a ne, ta rána nedala damage, to mě dost překvapilo. Nicméně tady z této midový pozice, jak tahle rána byla taky hodně špatná, z této midové pozice já budu mít neskutečnou farmu. Teďka už vidíte, že jsem si nabil hýty. Už jsem si nabil hýty, a už plácám tu T-57 Heavenu do boku. Vidíte, že první rána byla za 420, teďka tady pojede grill, který mu dám uh, krásný roll 461 a tentohle stroj nabíjí uh, 6 sekund. Uh, hodně lidí na tomhle tanku uvozí kalibrovky proto aby zvýšili penetraci těch hešů, což je určitě jako zajímavá věc, taky jsem to tak velkou hrál, ale uh, ten nabíják, prostě mít takovouhle velikou alfu s těma hešem a nabíjet 6 sekund, uh, to je poškození za minutu kolem 4,5 tisíc za předpokladu, že ty ještě budou probíjet. A je to hrozná krása. Teď už mám 2100 damage, absolutně jsem se na to nenadřel. Tady jsem udělal chybu uh, na boku, mě rozsvítila, nebo asi mě rozsvítil ten alien nebo něco takového, ale trefila mě 704. Hmm, tady jsem trefil blinda, tahle rána uh, trefila a penetrovala, což bylo určitě fajn. Takže teďka tady je už nějaký damage navíc. No a nyní začínáme prohrávat a já se rozhoduju, že pojedu trošku dopředu, protože chci ještě nějaký damage. Je tady wafle, je tady ten alien a nalevo je tady je sedmička. Alienovi tady krásně lobnu do turetringu za 400 a naše a-stovka ho popraví. Teďka čekám, nechci úplně pět dopředu, protože já nevím, co má ta wafle zadělo, a kdyby měla velký dělo, tak mi to fakt zabolí. Ale řekl jsem si, že si tady chci urvat damage do té sedmičky, 7 krásně 449 do vlastně na engine deck do zadku té je 7 Bohužel nepřátelský bat mě už střílí z pouště, takže já jsem se dát pozor. Tady je VTčko, vidím, že má malý dělo, teďka vystřelil, takže já No, si pro něj dojedu 452, opět nádherná, nádherný roll tím hešem tady přijde další hešová rána, tady byl zápal a naše VZ-111 doráží tu wafly, 704 mi dal ránu nicméně já jsem jí to oplatil krásně na vanu, když zajížděl Hešem za 412. tady jako je pravda, že tuhle tu hru mi přálo RNG s tím, co jsem trefoval. Tenhle ten stroj nemá úplně nejlepší gun handling, dělo je hodně přesn, ale za, při otáčení věží se docela hodně rozměřuje. Ale tadyhle, v této bitvě mě opravdu RNG docela podržilo. Už má 4300 damage, tady ještě bude krásný, no krásný, Tady mohl být vykřišňovací hash do zadku T704, bohužel jsem ten hash neprobil správně. Zkoušel jsem tady blinda na, tu, na toho bata, ale nejsem si jistý, jestli jsem trefil. Ale ta 704 tady jede dál, tak jsem tady poslal další hash bez problému a tahle rána, tu 704, dorazí. Takže 4900 damage na ukazateli. No a teďka ten bat tady jede. Krásný vykřičník za 550. opravdu nádherná rána. A tady ještě trefím velmi zajímavou ránu za 400. Takže to bylo, to bylo taky příjemný. Teďka tady budu zkoušet ránu, jak bude ten bat krosovat ty kole, nicméně to jsem bohužel netrefil, natačí se tyhle ty jedoucí cíle na takhle velkou vzdálenost, netrefu úplně snadno, opět mysnutá rána a tady já už si v podstatě jenom pojedu pro toho baťáka, zkusím si dát nějaký damage, ale nepovede se mi to. Ta, ta, bitva byla fakt krátká, nebylo tam nic nějak úplně klerhoucího, ale bylo tam využití těch hešů. A tenhle stroj, když máte možnost, nebo no možnost, když chytnete matchmaking, kde jste schopný střílet ty heše a opravdu dávat tyhle ty velké šlupky s tím reloadem 6 sekund, to znamená máte 10 run v minutě s alfou 440, to znamená 4400 dpm, tak tenhle stroj dokáže být fakt neskutečný. Tahle ta bitva trvala, podívám se přesně, 4 minuty 41 vteřin, 6300 damage, jako nic, a celý to bylo jenom díky hešům. Takže tohle byla fakt pěkná bitva, potěšilo mě to. Nebylo to MK, bylo to jenom první třída, high caliber spojenec, tady průzkumník, protože jsem spotl většinu nepřátelského týmu, pak tady nějaký stušky. 1383 base expu, na m by bylo potřeba asi nějakých 14 plus, takže nebyl jsem o to MK úplně daleko, ale nedá se nic dělat. Kdybych na začátku trefil, nebo respektive dal tomu Alienovi ránu a pak nemysnul tu T5 Heavenu, mohla tam být sedmička, ale tu T5 Heavenu jsem, to byla moje chyba. Trošku fakt škoda, že ta rána do boku toho Aliena neproměnila, že jsem mu dal jenom pás za nula. Ale bitva fakt pěkná, 6341 damage, 1 kill, efektivita střelby 21 18 18 to znamená, že všechno, co jsem trefil, jsem i penetroval, respektive jsem proměnil v damage, tři rány padly někam do pryč, vlastně na tu pět heavenu a pak dvě na toho baťáka na konci ale fakt pěkná bitva, nic náročného, ale chtěl jsem e, vám tuhle tu bitvu ukázat jenom jako demonstraci těch hešů, protože je to opravdu nádhera e, s tímhle tankem někdy hrát. Ovšem, kdy potom jsou taky bitvy, kdy potkáváte e, je sedmičky, je čtyřky, S e stovky a frontálně proti těm tankům toho fakt moc neuděláte. Ale měl jsem štěstí, že tuhle tu bitvu jsem potkával hodně nepřátel do boku, do zad a byl jsem schopný pro něj odprávit i tyhle heše. Takže opravdu pěkná bitva. Tady ještě ta efektivita střelby. Nebyl tady vůbec žádný spot, což je zajímavý. Ale i zajímavý, že mám spot tanků a neměl jsem žádný spot. Ale kdo ví, jak spotting systém v Blitzu funguje. A tady ještě ocenění. Takže opravdu pěkná bitva, tenhle stroj můžu věru doporučit, není to úplně jednoduchý nahraní s tím, opravdu tahle ta bitva je jedna z mála, která se povede, měl jsem fakt štěstí, musíte uznat, že jsem stříl všechno do boku nebo do zad a pak jsem taky trefil pár jako hodně zajímavých snapshotů, třeba tu 704 nebo dvakrát ta, ten hash zaplachtil na toho baťáka, jak jsem ho odstřelil z těch kolejí úplně na konci, nevýhoda těch hashů je, že lítají hodně pomalu, takže... Se s tím nedá střílet úplně na velkou vzdálenost, ale tuhle bitvu mi to prostě vycházelo. Tak jo, tohle byla 4202, zajímavá bitva, zajímavé využití hešů. Doufám, že se vám uh, video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za palec nahoru, čím mi dáte feedback, že se vám tohle video líbilo. Můžete také odebírat můj kanál, aby vám neunikla žádný další videa z mý tvorby, což rozhodně doporučuji. Vedle tlačítka odebírat e, zvoneček, na který když kliknete, přijde vám notifikace o každém novém videu, který uploadnu. E, v dole v popisku videa jsou všechny potřební odkazy na moji facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, aby vám neunikly žádné informace o streamech, případně nějakých dalších událostech. A také můj twitch kanál twitch.tv kde pravidelně streamuju. Tak jo, tohle by bylo z tohohle videa všechno, já vám moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.